Dnešní den trávíme s Tomášem Sadkou. Byli jsme ve škole, v divadle, na obědě a teď jdeme na fotbal. Tome, teď jsme hledali fotbalové utkání, to bylo to. To byla vlastně amfora proti vlastně klukům tom hostem. Jak se ti hrálo? Tak se hrálo dobře, já teda ne, že bych to extra uměl, ale zase to dělám s láskou. No. A co nás čeká dál? Co nás čeká dál, no tak teď si tady ještě zaspívám a potom pojedeme do toho rozhlasu. Mi ten bulvár v poslední době vůbec dává do za uši, já si myslím, že je to jejich práce, ale že se nic nesmí přehánět a myslím, že tohle to uškodilo jak mě, tak Renatě, která mi volala a já jsem si za to moc omlouval, i když to není pravda, prostě nikdy jsem s Renatou nic neměl. A když jsme na konzli ty ženský kosty a láska, jak to teď máš, jsi zamilovaný, nejsi? Co se týče mojí lásky, tak v tuhle chvíli to ono v mém postavení, v mém povolání je dost těžký najít holku. Já ač nejsem zamilovaný, tak samozřejmě chci být nějakou blízkou, už je mám, ale nejsem si jistý, jestli chci zveřejnout. Tak teď jsme před budovou rozhlasu a jdem se podívat na děcka, protože tady je jeden takový dětský rozhlasový pořád, kde já budu zpívat a dokonce budu vlastně i v porotě, protože děcka budou taky zpívat. No a potom se podíváme ještě do studia, tak pojďte se mnou. Já jsem hlavně tak já jsem slavice. Tak plynule navážeme na domino, kde si Tomáš Sadka zahrál na ruce i na nervy, protože během přenosu z haly Českého rozhlasu Mateřské demokratické třídě zároveň onen televizní kamery točily film Den s Tomášem. Byli jsme tedy svědky historické události v životě Tomáše Sadky a vlastně pořád jsme, protože kamery jsou pořád s námi teď tady ve studiu. Tomáši, ještě jedno a po druhé, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Dneska končíme, to je poslední štace, tak už je večer. Taky to byl dlouhý den? Velice dlouhý. Každopádně, já jsem teď celkem vtáhnej, takže si jdu domů dát sprchu, lehnu do postele. Možná ještě podívám na scénách toho muzikálu, ale myslím si, že spíš ne, že spíš lehnu. Jasně, Tomáši, díky moc, byl to super hezký den. Krásný, já děkuji. Doufám, že se brzo uvidíme. Určitě. Mějte se.